Dneska je totiž 1. ledna 2022, což určitě všichni víte, ale takový přístup je, že to je úplně jedno, jestli to je nový rok nebo starý rok. Rozhodně to asi cloumá světem nebo minimálně půlkou, ale rozhodně je spousta věcí, pro který nový rok není, který pořád mají svůj rok, třeba 1383. No, to je pořád 1383 máme dneska, akorát teda podle barmánců, nebo máme 2565, 2565 už. A to je teda podle buddhistů. Někteří buddhisti teda to mají trochu jinak, že mají 2564 a takový delegrácky, ale na internetu se rozvíte, že to je 2565. No a pro mě třeba to je taky úplně jinak, protože pro mě důležitý je, kdy se narodil můj táta, a ne kdy se narodil Ježíš Kristus. A můj život za víceméně za všechno, co se mi daří, tak v důsledku vděčím svýmu drahýmu tátovi. A takže já bych si počítal ten letopočet od 1953 křesťanského letopočtu a měl bych nějakých 68 teďka. To je rok 68. A je to úplně správně. Nikdo se se mnou o tom nemůže hádat, protože ten můj rok 68 je dokonce přesnější než ten 2022. Že 2022 se počítá od Krista, ale Kristus se přece v roce 0 nenarodil. Se narodil asi tak 4 roky předtím. Takže můj letopočet je správně. Dokonce byste se mohli hádat, no ale tohle je letopočet, na kterým se všichni shodujou. No a neschodujou přece. Přece se na něm neschodují. Zrovna jsem řekl, že ty barmánci se na tom neschodují. Když se zeptáte barmánce, co je za rok, tak častokrát vám řeknou, že je 1383. A vůbec jim to nepřijde zvláštní, protože takový je rok, taková je pravda. Takže barmánci se shodnou na tom, že je jiný rok a dokonce se na tom, to už je teda něco jiného, na tom, kdy ten rok vlastně začíná, tak na tom se shodne víc zemí právě v Asii. Že pro nás třeba se rok, že se shodujeme, že je teďka jako toho 1. ledna, ale ve spoustě jiných zemí oni mají pořád tak jako 2/3 roku za sebou, že rozhodně dneska neslaví nový rok. Na Srí Lance taky se neslaví nový rok dneska, nebo ne nějak jako extra. Nemají dokonce ani prázdniny, že to není žádný svátek toho prvního, jo, svátek Silvestra, že oni mají normálně pracovní den 1. ledna. No a já půjdu pomalušku hloubš, že dobře, tak jako rok na roku se neshodneme, jak vidíte, je to pouze koncept, je to něco, co jsme si vytvořili, co nám dělá radost. Pomáhá nám to, že počítat různé věci a vidět rozdíl mezi tohle, co bylo starší, tohle, co bylo nový, tohle, co se stalo tehdy, tamto se stalo tehdy, takže nám to pomáhá jakoby relativně porovnávat věci. Ale jakmile to vezmete, že to je ultimátně, tak narazíte. Zejména pokud byste jeli do Asie. A potom, teda kdy to začíná, takže to byl rok, teďka budu mluvit o datumu, takže on i ten den jakoby je jiný, že jo, my co tady počítáme ten takzvaný gregoriánský kalendář, který začíná od Cezara, myslím, že Julia Cezara, tak on začíná teďka toho 1. ledna, kvůli tomu uctívání jednoho boha,
Myslím, že se jmenoval já něco, no. Janus asi. A ten Bůh, to je takový jakoby čas té minulosti, budoucnosti, tak protože se uctíval v tom Římě, tak to je proč začíná teďka ten rok. Takže vlastně to, co vy teďka tady jako děláte s tím novým rokem, tak to je prostě řecký náboženství, římský náboženství. Takže vlastně tady následujete všichni římský náboženství a ani o tom nevíte. A spousta lidí o tom neví. Takže jak vidíte, je to koncept. Stejně jako tyhle ty části toho těla, že jo, taky jsou prostě koncept. Jo, prst, nebo ruka, nebo noha, to jsou prostě koncepty, které nám pomáhají jako porovnat. Tohle to dělám prstama, tohle to dělám nohama. Pomáhá nám to v našem životě, ale to neznamená, že jsou takový jako ultimátně. Protože kdyby tak byly ultimátně, tak se vždycky budou dít stejně, ale oni se stejně nedějou, že jo? U některých dětí jim naroste 6 prstů, některým dětem naroste 4 prsty, takže to není úplně ono, některým dětem nenarostou žádný prsty. A v Barmě to vidíte hodně, protože v Barmě jako nějaká chirurgie, to je pro šlechtice, jo? To je jako nějaká chirurgie, si dovolit, to nemáte nárok. V Barmě je úplně normální, že muži rodí, že muži dělají porodní bábu. Je to tak? Proč mi to přijde směšně, nevím. Ale muži prostě občas dělají porodní bábu. Že jeden z mých dárců, co je v Barmě, tak mi říkal, že právě porodil, že vlastně porodil vlastní dceru, že jo. Od té své manželky, že to bylo jako doma, takže sám byl u toho porodu, no. Ale jako vlastníma rukama. No. A právě spousta lidí se narodí a narodí se s tím tělem trochu jiným než ostatní a tak zůstanou, protože to nikoho nezajímá. Nikdo na to nemá peníze a je to normální. Prostě, že se narodíte s obrovskou a tenhle boulí prostě na čele a nebo prostě bez něčeho nebo s něčím navíc, to je normální, taková je prostě jen Barma. Na Sri Lance jsem to moc neviděl, to je jako Barma asi je tímhle s tím zvláštní, no. Takže se narodí a jsou takový, jaký je, my nemůžeme si vzít tohle to tělo, že takhle to je ultimátně správně, protože to mají různý lidi jinak. A stejně tak to je s těma datumama, s těma rokama, prostě to mají různý lidi jinak. No a já jsem se chtěl ještě posunout teda dál, tady od toho dnování na hodinování a minutování. Protože ty naše hodiny a minuty taky jsou jako jinak. Ty dny a z toho budou pak i ty hodiny a minuty, tak se liší hlavně, že v Ázii je jedou podle měsíce, když to my to jedeme tady podle slunce. A proto oni to počítají jinak. Oni jako jejich den má 28 dní, 28, 29. Náš den, že jo, má různě 30, 28 až 31. A takže samozřejmě ty kalendáře se nebudou shodovat. Když se podíváte na kalendář barmánců, tak vlastně uvidíte, že mají dva v jednom. Že na tom kalendáři máte jako tenhle den, jo, jedna nebo dva, tři a takhle, ale ještě tam máte ještě maličkatým takovým čističkem barmským napsaný to číslo toho jejich lunárního měsíčního kalendáře a ty jména toho, co se to tam vlastně děje, jestli to je jako nový měsíc nebo plný úplněk, jestli je to tenhle ten měsíc, jak se jmenuje, tamten, jak se jmenuje, takže to je tam všechno barmsky napsaný v tom kalendáři. Tak ho používám vlastně, každý den ho používám, ten barmský kalendář. No a potom časově právě je to podobný, že vlastně ten náš čas, co my vlastně si tady děláme, hodiny, minuty, tak to je taky na různých místech jinak, že v Barmě předtím bylo, že den má
100 hodin. V barmě den má 100 hodin. Dneska teda už ne, ale kdysi měl. A to bylo skvělý, že jo? Akorát, že samozřejmě každá z těch 100 hodin má mnohem kratší dobu. A občas se o tom dozvídáme z těch knih, jo, starších mnichů, kteří teda už nežijou, ale ty knížky jsou slavný, tak se o tom občas dozvídáme, že ten den prostě měl 100 hodin a teďka oni to počítali ten den různým způsobem. Dnes noc má tři části, má první, já nevím, asi česky taky budeme mít nějaký slovo, já nevím, takže bych to přeložil jako první zor, druhý zor, třetí zor. A pak samozřejmě mají ten úsvit, no, sunrise, to je, když se zvedá slunce, východ slunce tomu říkáme, no a západ slunce mají samozřejmě taky poledne. No a v buddhismu právě máme takovou zajímavou věc a to je čas v nebi, že vlastně rozlišujeme čas tady na zemi a v nebi, je to trochu problém, ale se který já teda nesouhlasím s tím, co jako se většinou věří ohledně tohleto, ale věří se, že v nebi jako ten čas jde pomalejš, ne právě že rychlejš, než tady na zemi. To podle mýho názoru je kvůli tomu, že jeden mnich, žák Buddhy, neporozuměl tomu, co Buddha řekl, a takže to pak interpretoval jinak. Takže my máme rozpravu od Buddhy, rozpravu od jeho žáka a ta rozprava od toho Buddhy podle mě znamená něco jiného, než ta rozprava od toho žáka. A já si myslím, že mu prostě neporozuměl. Takže tadyhle bych hnedka jako poukázal na to, že i Buddhovo žáci občas neporozuměli tomu, co Buddha měl na mysli. Což si myslím, že je zcela přirozený, protože tak funguje řeč, že občas si nerozumíme, ale těžko se o tom moc hádat. Komentáře vysvětlují obě dvě, že ten čas je stejný a i že ten čas je jiný, takže vlastně, co si vyberu, tak to je určitým způsobem správně, ale i špatně. No, ale věří se teda, že v nebi je ten čas mnohem rychlejší. Že jeden den, co je tady, za 100 let, co tady prožijeme, tak je pouze jeden den v jednom z těch nebí. Což si myslím, že takový jako nepříjemný, že jako za jeden den prostě promrhají 100 let. A rozhodně by to Buddha nepoužíval k tomu, aby jo, na tu svoji reklamu toho života v nebi, protože Buddha dělal neustále reklamu na život v nebi. To je prostě pořád sama reklama. A vysvětluje prostě, jaký to skvělý v tom nebi, jak tam mají dlouhý život, jak se tam mají krásně, no a tak podobně neustále. A říkat, že vlastně za den promrhají 100 let, to se mi zdá divný, já bych řekl, že ten den prostě trvá 100 let a ne, že je 100 let. Takže to je podle mě, kde ten mnich to neporozuměl. No ale to jsme teďka u hodin a teďka se dostáváme konečně do těch momentů, co je pro mě nejdůležitější a to je, že ty momenty jsou pořád stejný. Takže my se koukáme, že jo, tadyhle ten život, tam ten život, tadyhle ten rok, tam ten rok, tadyhle ten den, tam ten den, že si jakoby píšeme, jo, hele, to je kalendář, tenhle ten den, tam ten den, minulý měsíc jsem dělal tohle, tenhle měsíc dělám tohle, ale v tom Buddhovo učení to vůbec takhle růžový není. Protože my si to malujeme krásně, jo? Co vlastně všechno jsem udělal v tom svém životě. Tehdy jsem udělal tohle, tam, pak jsem udělal tamto. Pak se tadyhle to povedlo, pak se tohle nepovedlo, pak jsem se jako takhle z toho naučil, nebo jsem se neponaučil. Pak jsem třeba dostal takovouhle pochvalu, nebo tohle to jsem získal. No ale v buddhismu to všechno prostě zlámeme, rozbijeme, spálíme, vyhodíme, rozprášíme a je to pryč. Není. Řekneme ne, nic to prostě není. To je pouze iluze. Protože jsou to jenom momenty. Každý ten prožitek, všechno, co my máme, jsou pouze momenty, které vyvstávají, zanikají. A jsou úplně stejný.
Takže ten nápad, jako že teďka je to jiný den nebo teďka je to jiný měsíc, to není úplně ono. To není úplně správně. Úplně správně je, že nic není a taky nic není zvláštního a nic není speciálního. Všechno je úplně normální. Každý ten moment je úplně stejný. Když se vám to podaří, tohleto vidět, že všechny ty momenty jsou úplně stejný, a ještě k tomu, že nemáte možnost o té stejnosti vlastně nic dělat, tak ztratíte chuť jako do všeho. Nejenom jako k jídlu, ale jako ke všemu. A to je ono, to je správně. To je kam vlastně vás to Buddhovo učení vede, abyste ztratili chuť. A čím víc vy tu chuť ztratíte, tak tím víc se vám to znechutí. A čím víc se vám to znechutí, tím větší budete mít možnost se podívat, jestli je něco jiného. Dokud vy budete mít ten pocit, že vlastně tady něco jako je chutného, něco hezkého, zajímavého v tomhle životě, no tak samozřejmě nebudete mít zas takový, jako nebude vás nic tak tlačit, abyste hledali něco jiného. Abyste tady z toho jako se odstranili a vlastně dosáhli něčeho úplně jiného. Takovým způsobem, že tohle to už nebude, ale bude to úplně jiný. A to je přesně o co Buddhovi jde, abyste prostě se totálně znechutili a viděli, jak je to strašně nechutný a nic vlastně to není zvláštního, nic vlastně to není hezkýho ani vošklivýho, nic prostě není. A když to vidíte, že vůbec nic není a že to úplně k ničemu, no tak pak samozřejmě budete mít chuť dosáhnout něčeho, co takzvaně k něčemu je. A to je ta pravda. To je ta tajná pravda. Ale je to tak. Je to tak, jako když se podíváte, jak ty věci se mají, tak ve skutečnosti jsme v té iluzi. Stejně tak, jako je iluze, že je 1. ledna 2022, tak je iluze, že včera jsem udělal něco hezkého a dneska třeba ne. To jsou všechno jenom iluze, které nás vedou k zabíjení, kradení, k cizoložství, k lhaní, k pití alkoholu. Vedou nás k tomu, aby jsme dělali něco špatného. Vedou nás k tomu, aby jsme se báli, aby jsme někoho neměli rádi, aby jsme byli chamtiví, aby jsme byli líní, aby jsme byli neklidní. To přece není dobrý, ne? Takže bych doporučoval se podívat na to, jak ty momenty skutečně fungují, že opravdu jsou stejný. Jsou stejný čím? Pomíjivostí, neuspokojivostí a nejak. Tím jsou stejný. Samozřejmě v celku dělají různé věci, který se nám pak zdá jako různý jiný iluze. Že jo? Jak to, že já mám teďka jinou iluzi, než co jsem měl včera. Dobře, tak je to iluze. Ale je přece jiná. Není konzistentní. No a to samozřejmě je pravda. Ta iluze je jiná. Ale ta iluze je ironicky jiná právě kvůli tomu, že na té iluzi lpíme. Jakmile na té iluzi už nelpíte, tak už pak jiná není. Že už pak jste pouze v těch momentech, které jsou pořád stejný. Takže se koukáme tady na tu iluze a snažíme se jí proniknout, aby jsme viděli, že ve skutečnosti nic není. A totálně prostě si to znechutit úplně všechno a tím pádem se z toho vymanit. Znechucení je totiž jeden ze stupňů toho pokroku vhledu. Jmenuje se to nibbidhaññána. Nibbida. Já myslím, že znechucení je úplně výborný překlad. Protože nibbida prostě pro mě to, jak to chápu, to slovo je prostě znechucení. Ňána je, že to víte, takže to znalost prostě toho znechucení. Ta znalost, že jste prostě totálně znechucený se všem. A je to kousek před tím osvícením. Není to tam ještě, ale je to kousek předtím a když toho dosáhnete, tak to je obrovská moudrost. Protože díky tomu znechucení, tak samozřejmě nejenom, že jste znechucený z toho, co je hezký a co je chutný, ale zároveň jste znechucený z toho, co není hezký a co není chutný. A
A problém v buddhismu je, jako podle buddhismu, ne v buddhismu, tak podle buddhismu problém je v tom, že všechno, co je chutný, co je hezký, tak ve skutečnosti ani chutný není, ani hezký není. Právě tím, že se stává z těchto z těch momentů, které jsou úplně obyčejné. No a teďka přijde úplně ta největší perda. A to je, že hele dobrý, tak jsou ty momenty, jsou znechucený, nebo jsou nechutný, jsou normální. A co jako? Tak si prostě budu užívat tyhle z těch momentů, které jsou teda nechutný a které jsou k ničemu. A právě že ne. Právě že tyhle ty momenty, které vy si užíváte, tak přijdou a jsou pryč na pořád. Že ten dojem, že já si užiju něčeho, co jsem si předtím užil, nebo že já budu takový, jako jsem byl předtím, tak je úplně špatný. Že všechny ty zážitky, co vy máte, vy je chcete mít, protože si myslíte, že jsou. Ale oni nejsou. A hlavně nejsou v čase. Takže když my se podíváme na ten, že ono to vystává, je, zaniká, takže to ukazuju takhle. A když my se podíváme takhle na ten moment, jo, že on tak jako vystane, je, zanikne. No tak on vyvstane, je a zanikne a už není. To není jako, že by byla jako nějaká osa, na které bychom mohli jako cestovat sem a tam. Ne, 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 vůbec, to prostě vyvstane, zanikne, je pryč. Jako blesk. Blískne se a je pryč. Je to, hotovo. A teďka si představte, že všechna ta naše zkušenost se vlastně, všechno to naše prožívání se stává z těchhle z těch blesků. No a ty blesky jsou pryč. Tam nejsou. Tam je, že jo, nějaký ten jako že to pořád jako doznívá. Ale to doznívání přece už není ten blesk, ne? Takže my máme ten blesk a v mysli si jako pamatujeme, že byl ten blesk, ale to přece není blesk, ta paměť toho, že byl blesk. Blesk a paměť toho, že byl blesk, je přece úplně něco jiného. Například právě tím, že ta paměť není dokonalá o tom blesku. Natož pak, aby to byl blesk jako takovej. I když ono se dá udělat myslí blesk, ono to není zas tak těžký, já to teda neumím. Ale rozhodně to je úplně zase jiný moment. Takže každý ten moment, co se stane, tak je pryč a my už ho nemůžeme vzít zpátky. A to si myslím, že je nejdůležitější. Že cokoliv vy uděláte, cokoliv vy si myslíte, že jako dosáhnete, dostanete, prožijete, tak to ve skutečnosti je na ten jeden moment, nebo na tu skupinu momentů, a pak je to pryč. Navždy. Už s tím nic neuděláte, už je to pryč, hotovo. Všechno, co jste kdy dosáhli, je pryč, už nebude. Všechno, co teďka máte, tak je, bude pryč. Teď je to pryč, každým momentem je to pryč. A všechno, co kdy dosáhnete v budoucnosti, taky bude pryč. A navždy, ani si na to nevzpomenete. No a to si myslím, že je takový jako nepříjemná pravda. Je to taková nepříjemná pravda. A když si to uvědomíme, tak právě na tom přestaneme lpět a když na tom přestaneme lpět, tak se vymaníme z chamtivosti, nenávisti a zaslepenosti. A jinak to prej nejde. Takže pěkně těžký, pěkně tvrdý. A jakmile se do toho pustíte a uvidíte to v meditaci, tak to je ještě tvrdší. Tak to je všechno, co jsme dneska zvládli, spousta ještě dalších věcí, o čem bych rád mluvil, ale myslím, že to stačilo víc než dost. Kéž jste šťastní, kéž žijete v klidu a míru, kéž brzy dosáhnete věčného štěstí Nipány.